a tak dále. Ježiš Kriste. Je. Yeah. Forsaken Boneyard a osvícení trošku... Má vtáka v zádech. To včera ho neměl, včera měl neviditelnýho, teď ho má v zádech. To možná proto, no. Hele, Hexo tam. Korupt. Elektrikář. Jo. Už se tady hlídá ten, tento tam, no. Už dostávám elektriše. Ne. Basement je v Killershacku. Kde je ten Hex? Tam, jak jsem začal. Aha, vole, jsi mi to řekl. Já si vím, kde. V kopečku někde, nebo? Ne, ne, jungle team, je tam strašně moc píčovin. Teď jsem se normálně lek, ty debile! Jo, je, mám ho. Je. Jo. A jen zasek jsem se. Ale neviditelný ho. To nebyl Brutal Strange, možná se tam vrací, řekl bych. Jo, vrací se tam. Ha, pozdě blbečku. Já jsem totiž řekl, kde je, ty hajzle. Ale ne, pušť se šel za ní. Jsem ho ojebala. Co? To jak si to dovoluješ? To byl omyl. Aha, omyl, jo, omylem do toho strčit, no teda co? Má velký elektrický v ruce. Tu tyč, no. Dildo. Je, on má unnerving presence, jupí, konečně budu nějaký super skillčík. Jupí, to je prdel. On dává prout na mě, ale trefil digny ho, vole, ultinka. Má heroinu? Co jste mi neřekli? Já ti chci pomoct, ale to bych se musel dohýlovat. Pomoc! Já se do tady... Vaciáš! Vaciáš! Kde kouká? Hej, ten pát taky na mě koukal teďku. To je jedno. To za mě bude DJ. No to jen bude. To, jen to ne. Panda by byl dobrý DJ. Aha. A mě vyhnal od genu, to není fér. Jak si myslíš, že jdu kolem tý palety, jdu ty žile levnej. No tam taky nejdu. Cože mě to mě trefilo? Tak kde seš? Mě se leftnul, to debil. Jinak v Killershacku je totem nehořící, takže tam ani nechoďte, jo? A najděte tu ruinu, já tady nebudu s tímhle elektrikářem dělat. Trefil mě a jde za dýdy bábou, vole. Pojď ke mně, pojď. Já mám inspiration, bardy, velký. 4 minuty, vole. To mi zaváma? A nedvím prezent, myslíš, že to jako trefím, vole, ten tvůj bonus, vole. No jasně. Mě píču. A ty tak trefuj stejně malý bílý, na ty se to nestahuje. Netrefuju nic, vole. Na tož malý. Já jsem dead! Dobrou. Ale jsi daleko od dead, to je dobře pro nás. Všechno, a on ten bardic nic... A to není unnerving presence, zlato. To je, ten perk funguje jako do plusu, ne do minusu. To není jako, že když netrefíš žádný skoček, že... Ale já tě varovala, vole. Já tě varovala. Žádný skoček on na té... To? Ne, teď ona to netrefí, ne, ona to netrefí. Jo, dobrý, fuj. Já jsem žádný neměla. Totiž. No, zaplať pámbu. To za tebou, já jdu pro to hovno. Ultinka. Tak nejdu, vole, že jsem, vole, ve trojici. Je, jsem ho našel. To nevadí, že jsi v trojice. To jsem mu neměl říkat. Musíme ten stejný trik. To je debil, dvakrát za sebou se chodla pán. To je bejce. Jde okrem, ne? Je. Yeah. Natahoval elektriku, je mu? Jo, natahoval. Tady je paleta, že jo? To udělal von? A už neleftnul, jde do Killershacku. Máte tu ruinu, hovínka. Tak já tady zraněný sklep, no proto. Všimli jste si mě, to jsem byl já, ten řvoucí pán. Ježišmarja, on je tady ten, jo.
To stihnem. On je tady. Ty pak šel po mně netko, ne? Dobře, baterkou, jo, let's go. No, 30krát měli elektrikou ty debile. Ale někoho chaseuje, borůvka dostala. Ne, vlčák dostal po zádech. Co zase já... Máš killera? Já ne. Vlčák. Taky ne. Alertuje. Já si jdu zahrát. Ty vole, já trefil jedničku, já hraju proti doktorovi, já trefím jedničku. A je, basement. Kam nechoďte do toho killer shocku, je tam basement. Čum a druhý se tam lehne vedle něj. A to se děje. Uteč! Uteč pryč! Vlčáku, ty uteč, prosím tě. Dýny to zachrání. Dýny mě sundá. Běž do lokru, vole, nebo tě zavazáš. Dostaneš shootingou, no. No, tady dělám nikdo odkud nevidím. No v killer shocku je. No, nechtěl to ještě jako. Aha, ty jsi odešel od Julinky, jo? To je ale hajzel. Ty vole. Hele, vlčák tam jde, vlčák tam jde. Jsi zraněnej, vole. No, já tam budu taky zraněnej, já se nic. A tam dojdu. Tak tam nejde, vole. Ty vole, Dýny! Rychle! Wow! Dobrý, zaměstnal jsem ho. Ty vole, to co se kol, proč se nechal zranit? To se to provedl. No, aby... Dobrý, jeho už nedonesej, jeho už nedonesej. Dělej vole, dělej, no. Dělej. No, proto jsem se nechal ještě jít, no. Aha. Vyběž. No, hele, vlčák ty vody jedi od... To nejdál. Za to vody jedi, co nejdál, musíme se healnout. Já jdu pryč. No, za tebou. Killer teď vybíhá z Klaršaku. Je Ulčáka. Bere mě. Jo, bere ho, dobrý, tak pojď, hlenem se. Yeah. Nemačkej nic, kurva. Nechal mě. Ale kdy mu nejde. Můžu ti dát metky, ty si chceš. Vrací se. Ne, mě nejde hýlu, běž pro něj. Je, mám ho na sobě. No. Běžím co nejdál. Já jsem myslel, že šel za mnou. Dýny! Ty poslední skilčeky byly stresující teda. Bezměží, běží směle směr Klaršek. Proč furt běžíte do rohu té mapy? Já nevím, no tak nějaký ne. Prostě úplně, tam je prostě Klaršek a roh mapy. A oni místo, aby utekli pryč, tak vlezou do rohu té mapy. Pryč, po druhý. Já to nedávám. Jsem dead. Ne, dobrý, jde za náma. Pojď, tíkej, Vlčáku. Máš tam hák? Nemáš tam hák. To je hák. No, tady nalevo vede mě je hák a přede mnou je hák a všude je hák. Já právě že nevidím. No tamhle. Tady za tou budovou. Jdu tam, jdu sebou. Tak nic. To je půjčus, ty vole. Aj, bo mě viděl ten pičus. Nevím, šel za mnou a pak to otočil. Jak vidět, že tam jsem jako... Vím, že jsem trochu svítil, no ale... Tak to bylo sus. Mám ho za sebou. Tady ne. No a tady ta pata stejně ani. Nevermind. Učinka bude. To jsi za les pozdě. No. A zkusil jsem to. No. Nice try. Nechal mě. Dobrý, uteč. Jde pro mě, Vlčák. Uteč. Vrací se, Vlčáku? Vidím. To já mám se kinder. Dobrý, jde za ním. Nechal mě. Tak schválně. Ty vole, on se vyto. No, no. Vyrval, vole. Proč? No protože tam si bylo světlo, tady prosvítalo prostě světlo, že jo? Dal jsem brohu mapy. Moc neslyšel. No neslyšel, no ale něčel tam paletu, já nevím, že tam je paleta, že jo? Mě tam hledá. Ale Vlčáku, hilně mě asi. Byla škoda, no. Jako,
Nevydržel jsem to s nervama, no. Tak jedem, jedem full. 13 jsem hodil. Hned to bude, jen co to dobré. Tak, a medkit. Teda medkit toolbox a skill checky, teď to úplně rašneme jak svině. No a jeden gen je tam vlevo, jak umřela teď borůvka, no. Jde sem, bacha. Jdu si najít locker. A on mě najde v lockeru určitě. Běží jako ke killerš, jako od mainu. No vždycky, když budeš feelovat, že bude mít plutinku na cooldownu, nebo že nikoho nemůže najít a bude jich použít, tak locker, no. Uh-huh. Až budeme mít nový perk od Larry Croft, tak nebudeme potřeba. Tady máchá do prázdna, nebyl. Jo, aha, počkej, ne do prázdna. To by klepají. Klepítka. No, máchá za mnou, ale nedomáchá. No, on mě nemá rád a běží k tobě. Jo, mi to tady hraje. Já mám gen na půlce, on tady bude teď hodně běhat to okolo. Vrhám pryč. Já dělám gen na přesný druhý straně mapy. A odešel, mám tedy rádius. Ale slabý, slabý, zeseluje se. Ok, já dělám ten gen. Je tu, nakopává ho. A běží přímo k tobě. Já už ho vidím. Mě vidí? Fyzicky? Zacykl jsem ho trošku. A kdybych to, když se chtěl schovat do toho lokru, tady bylo by to super. Ty vole, pozdě, akorát jsem, už se, ještě jsem měl nohu venku. Je. To světlo nevidíš, to světlo nevidíš. On je tady hnedka u mě někde. Máš tam asi teď ty, ne? Jo, běží sem ke mně. Ty jo, tak teď jsem mu jako džuknul, jako... Otázkou je, jestli mu to... Jestli jsem mu zařval, jakoby u něj, nebo ne? Že třeba tam byly lag. Odchází z mainu směrem k tobě. Dobrý. Tak sválně si to. Jestli mě vytáhne z lokru. Ale hodil elektriku, nic neslyšel, odchází. Tak, rám. Tak já na tu bránu sadu. Jo, já zkusím tu bránu tady u mě, no. To vypadá jako dost zmoženě, vypadá, že jsem byl fakt hodně dlouho na sluníčku. No na mě nesvěď, máš ho sebou. Pravda. Nedám ti hit, ty hajzle. To vole, my jsme dali vlčáku. Tahali jsme ho, let's go. Tohle je nejhorší na prokillera, když má daleko geny u sebe a nemůže nikoho najít, no. Máš stres z toho, že ti někdo dělá tam ten gen a zároveň tenhle gen, tak je to taky blbý, no. Co měl? Korup? Jo, vlastně. Jo, tu ruinu. Jo, to bylo lullabajko. Tomu nejá nerving presence, no. Tak to, no. To by bylo v sakra trefování z kolčeku pro Julinku. Ale Bardic Inspiration, to je opět. ono, ten perk máš tendence jakoby používat ve chvíli, kdy seš u generátoru. A je to takový, že vejstíš ten čas, protože seš jakoby stojíš u generátoru, který bys mohl opravovat. A místo toho si tam hraješ. Ale ono to naštěstí, já jsem myslel, že se to aplikuje na lidi kolem tebe v tu chvíli, kdy to zahraješ. Ale není tomu tak, takže to můžeš prostě zahrát někde bokem, prostě na cooldownu, když to řeknu blbě. A potom prostě ty sledující, kteří přijdou potenciálně k tobě, tak ten buff dostanou i posléze. Ne ve chvíli, kdy to odehrajete, ale ve chvíli prostě, kdy jsou kolem vás. Což sice úplně nedává smysl, když si vemete jako, že hrajete na loutnu pro nikoho a pak najednou on jakoby dodatečně slyší tu loutnu, ale nebudem tomu behavioru do toho kecat.